Zdar, tady Staroida, vítám vás u dalšího videa. Tohle video je docela důležitý a myslím ho fakt vážně, co jste si přečetli v titulku a řeknu vám proč, jo, o koho jde, o co jde a uvidíme, co z toho teda bude nakonec, jo. Pokusím se být stručný, ale upozorním na to, že to původní video, na který odkazuju, tak má taky přes 20 minut, tak uvidím, co z toho vykouzlím já. Takže jdem na to. Hello and welcome. My name is Joerg. I am a German, a professional YouTube creator, and I'm here to talk to you about a very serious issue. Tak jo. Odbory. YouTuberský odbory. YouTube Union. Přijde vám to jako vtip? Jo? Nebo že to je prostě nesmysl? Jo? Asi to tak jakoby trochu zní, jo? Proč já to řeším tak vážně? Je kvůli té osobě, která to způsobila, jo? Joerg Sprave, nebo jak se jmenuje ten týpek. Má YouTube kanál, Slingshot channel. Ale to je jedno, to vám řeknu. Takže co si řekneme? Řeknu vám teda o tomhle člověku, co je zač a proč mu věřím. A pak si řekneme o té jeho aktivitě, o těch YouTube odborů. A o čem to je a co z toho může být, jako taky z toho si nemyslím hnedka, že to je jako super a je to určitě spousta práce, kdyby to mělo něco znamenat, ale jakoby na první dobrou tomu chci věřit. Snad poprvé i řeknu to, že pokud vás tohle video zaujme, tak ho prostě klidně nazdílejte. Jo, nebo ještě líp nazdílejte to původní, je teda v angličtině, ale tak jako on je Němec, takže ta jeho angličtina je v pohodě. Jo, takže to jeho video je mnohem důležitější než tohle moje, ale kdyby se vám chtělo, tak to klidně nazdílejte. Tak jo, takže abych teda dodržel tu stručnost, kterou jsem slíbil, tak jdem na to. Kdo je Joerg Sprave? To je týpek, který je na YouTube asi 9 let asi. A já ho sleduju už fakt dlouho, ještě dřív před struhem a tak jsem prostě koukal na jeho kanál. Protože to je týpek, který prostě vyrábí praky, nebo tím začal Slingshot channel, ale postupně začal dělat různě jakoby rotační jako kulomet jako prák a pak nějaký katapulty a hodně z gum, jakoby všechno, co se pohání těma gumama, tak to jako vyrábí. A teď i dělá i nějaký jakoby vzduchový jako zbraně a různě s petardama něco a je fakt takovýhle vynálezce, už má nějaký patenty a tak. A on byl dlouho normálně zaměstnaný a dělal to YouTube a pak skončil zaměstnání a dělá jen ten YouTube, jo, má 2 miliony odběratelů a tak. A byl prostě teď postižený jako všichni prostě těma demonetizacema a tak, takže má s tím problémy, nějak se mu daří schánět svoje vlastní sponzory, takže ale má taky sponzorovaný videa, který nejsou zase takový jako příjemný, že jo, když tam musí furt něco promovat, jo, třeba nějaký hry a tak, ale on to dělá rád, protože ty hry hraje. Ale je prostě fakt jako schopný, jo. A je dobrý i ve smyslu těchhle různých spoluprací a promuje různý další kanály a je prostě jako proaktivní a on byl předtím nějaký obchodák nebo nějaký manažer v nějaký spotřební elektroniku, ale asi si vydělával dost dobře, jo, protože si vydělal prostě na brutální barák a tak, jeho žena zřejmě byla vždycky doma, jo, takže je podle mě fakt dost schopný, organizovaný prostě Němec, jo, professional German, jak mu tam někdo napsal. A obecně ten jeho kanál je super, jo, takže i kdyby tohle celý nevyšlo a neznáte ho, tak si tam mrkněte a jako ty jeho videa jsou fakt super, koukněte si na ty nejsledovanější, ty jsou starší, ale i ty nový fakt dělá zajímavý věci. A fakt mu v tom věřím, že to může, jakoby dobře to vykopnul a uvidíme, co z toho bude dál, záleží prostě na všech ostatních. No a o co teda teďka jemu jde, jo. On už dlouho mluvil o tom, jak ho štvou ty reklamy a tohle. A rozhodl se, že udělá prostě odbory. Jo, youtuberský o tom se mluví dlouho, že youtubeři nejsou nějak spojený. Teď nedávno snad PewDiePie o tom mluvil v nějakém videu taky, jo, že jsou jakoby to solisti všichni ty youtubeři. A on, že teda to chce udělat. Jo. Takže v tom svém videu udělal nějaký manifest, jako co chtějí ty ze mě přejížděl a byl v půlce jako silnice, jako ani nebyl jsem pro. Má nějaký manifest bodů, který chce jako prosadit, vám řeknu, a pak ještě tam řeší nějaký argumenty, které se hodně kolem toho vážou, co lidi jako říkají, proč má YouTube na to právo to takhle dělat a tak. Ten hlavní akt, který se teď kolem toho děje, je, to on taky říká na začátku, řeknu to na začátku, je Facebooková skupina, odkaz máte v popisku odkaz na to jeho video, i na nějaký přepis toho jeho manifestu.
je Facebooková skupina, kde se teda lidi můžou přidat, tvůrci, ale i uživatelé, a tam se to bude nějak jako organizovat. To si řekneme na konci, jako ty vyhlídky této akce, jo. Ale takhle to je, já už jsem se tam přidal. Teda se svým soukromým profilem, a já na svým soukromým profilu ten YouTube jako netlačím vůbec, proto mám tu stránku, ale tak to je jedno. Jo, tohle je větší důležitost. A co on teda chce prosadit, jo? Co chce, aby ty odbory čeho dosáhly? Jo, je to 6 bodů. První bod. Aby se monetizovaly i malý kanály. To, co se teďka zrušilo, do těch 1000 odběratelů, tak aby zase ty malý kanály byly monetizovaný, jo? Soucítí s těma malýma kanálama. Že prostě to je ten bod. Tady zrovna, já nevím, mně přijde těch 1000 odběratelů, že se to dá jako splnit a mě třeba nevadí. Jo, že jsem přišel o ty reklamy, jo, takhle, jo, jestli to odřízne nějaký ty reapoudery a tyhle, hele, ale zas machrujou s botama, umělou inteligencí, tak by to mohli řešit těma botama, že, a nemusí to takhle odřezávat, jo, vylili s vaničkový dítě. Druhý bod, žádný strajky, bany a prostě rušení kanálu, co dělají boti, jo, měli by to být živí lidi, který se s těma lidma baví a řeknou, hele, chcem ti zrušit kanál, tohle, něco jak na Twitch, jo, když porušíte podmínky Twitche, tak vám napíše živý člověk a baví se s váma, jo. Ale a dobře, Twitch je menší, ale zas tak malej není a zvládají to. Ale tady to dělají všechno boti, takže vy jste úplně bezbraný, dá se říct, vůči tomu, jo. Třetí věc, cenzoři, aby se přestali skrývat, jo. Ty lidi, co nějakým způsobem vyhodnocují ten obsah, pak ty lidi, živí lidi, když vy dáte odvolání, tak vlastně neví, vůbec neví, kdo to je, jakoby celý to je zakrytý prostě nějakou mlhou. Když se chcete spojit s YouTubem a zeptat se jich, tak jako nemáte žádný kontakt pořádně, jo. Máte na nějakou obecnou helpline, kde vám nikdo pak ani neodpoví, jo. Jsou na YouTube nějaký, jakoby, že český Google má jakoby nějakou, na YouTube, na Facebooku, že mají nějakou stránku, kde se s nima můžete spojit, ale tam spíš řešejí jakoby sponzory a reklamy, jakoby ty inzerenty, a ne ty tvůrce. S tím je spojený i nějaká jakoby transparentnost těch pravidel, a to je pak jeden z dalších bodů. Další bod má úplně zrušit demonetizaci, jo, celý ten proces prostě zrušit, tak jak to bylo dřív, prostě ať se platí všichni, ať se platí i ty kontroverzní youtubeři, ať dostávají nějaký příjem, protože generujou views, a ať mají nějaký lepší systém na to, prostě jaký tam budou reklamy, třeba jsou inzerenti, kteří by tam ty reklamy dali, ale hlavně ať to YouTube dělá tak, ať promuje ty, co chce, family friendly a tak, ale ať platí všem, protože prostě ty tvůrci i ty kontroverznější mu vytvářejí taky tu sledovanost a vytváří celou tu platformu. Bez nich by ten YouTube taky nebyl. A trošku kontroverzní content, nějaký neextrémní, tak prostě přitahuje pozornost tím, že je kontroverzní. A ten YouTube by se toho neměl bát, jo. A jestli chce promovat nějaký prostě tvůrce a family friendly content, tak ať to dává do trendů, ať prostě má na to nějaký jiný prostě kanál nebo něco takového. Pátá věc. Všichni ty tvůrci, aby byli s nima jednaný na jedný lajně, aby všichni si byli rovnoprávní v tomhletom, jo. Aby nějaký větší tvůrci nebyli na tom líp, než zase ty menší, jo. Třeba teď, jak měl ten Logan Paul, jak měl ten problém s tím lesem sebevrahu, tak tuhle tu aféru přímo řešila nějaká ta Susan V, nějaká ta hlavní z YouTube, jo. Ale zas, a takovýhle lidi jsou promovaný, jsou, jak byl teď to video, ty YouTube, ne Trends, jak dělali to souhrný video za ten rok 2017, tak tam taky někoho vyberou a někoho nevyberou, že jo. Klasický příklad PewDiePie, který je prostě jakoby tak trochu na černý listině, že jo. Ale přitom má funguje a má reklamy a tak. Šestá věc, a to je podle mě nejzásadnější, aby byly jasný ty guidelines, co je a co není dovolený, jo. A s konkrétníma příkladama, teď jediný, co se ví, že je nějakých 5 kategorií, podle kterých jakoby se může ohodnotit to video, že je špatný. A do těch kategorií vás zařadí bot, takže i když je kategorie něco o zbraních, tak do téhle kategorie spadne von, který dělá prostě prak z balónku nafukovacího a z nějakých jeho pravítka. A vedle něj je člověk, který prostě v tom videu střílí prostě z AKčka. A ten bot to zařadí do stejné kategorie, a přitom je to úplně jiný kanál. Jedno je hračka, dá se říct, a druhý je prostě takhle normální zbraň. Takže je takovýhle 5 vágních kategorií. A nikdo neví, když vám zakážu video, tak nevíte prostě, proč ho zakázali, co jste porušili, jestli byl špatně titulek, obsah, jo, takže lidi teďka dělají, že si dávají pozor na všechno, vypípávají zprostý slova, hlídají si titulky, náhledovky, nevíš, jo, co ten bot jakoby vyhodnotí. Takže tohle je těch 6 bodů.
Další věc, teda pak tam řeší ty argumenty, které se často jako vyříkají v tomhletom tématu a nějakým způsobem je vyvrací, jo? Takže to taky shrnu. První argument je, že to je platforma toho Google, YouTube a můžou si s tím dělat, co chtějí. Jo, tohle jsem i já taky někdy říkal. Ale s tím on úplně nesouhlasí a dávám mu za pravdu, protože za prvý, dobře, ta platforma je jejich, ale obsah té platformy dělají prostě ty tvůrci. Bez těch tvůrců by ta platforma byla k ničemu. A oni hlavně ty reklamy nebo ty výdělky mají z těch tvůrců. Jo, to není, ta platforma je jejich, ale prostě velkou část tvoří ty tvůrci. A dokonce ty tvůrci nejsou nazývaný jako useri, ale jsou to partneři, to je jakoby YouTube partners. A to je prostě nějaký rovnocenný vztah, takže prostě ne, není to jenom jejich platforma a stojí za to prostě za to nějakým způsobem bojovat. Jo, to je ten hnedka druhý argument. Hele, když se ti nelíbí YouTube, tak si jdi někam jinam na Twitch, na Vimeo nebo na Facebooku, dělej videa a tak. Tady jsou zase dvě věci, jo. Za prvý, on to přímo říká, já nechci z YouTube odejít, mě si YouTube líbí a nevzdám se prostě bez boje, jo. Chci to řešit tady, konstruktivně. A druhá věc je, že žádná z těchto služeb není prostě takhle velká jako ten YouTube. Pořád. Já taky jsem párkrát už řekl, že prostě by bylo ideální, kdyby YouTube měl nějakou konkurenci pořádnou. A pak by se to rozhejbalo, ale prostě YouTube je, a Google YouTube je monopol a nikdo mu v tomhle tom prostě nedokáže konkurovat. V tom rozsahu a v tom, jak tam, kolik je tam těch tvůrců a diváků a tak. A v tom to rozhodně není ideální platforma, i co se týče designu a vládání a tak. Další argument je, že tyhle ty všechny problémy, demonetizace a tak, že postihují jenom nějaký extrémní prostě kanály, jo, bany, strajky a tak. Že prostě byly banovaný jenom nějaký ohledně zbraní, jo, ale to je prostě to zase není pravda, za prvý tohle dělají zase ty boti a ty to dělají podle těch kategorií, jo. On tam ukazoval příklad nějakých X kanálů, který řešejí různě jako nějaký zbraně, jo, ale že třeba prostě tam řešejí jakoby kuličkový pistole, jo, a ty byly prostě zrušený tyhle kanály, jo, nebo tam zkouší katanu prostě jenom na nějakým slaměným panákovi a dostal taky demonetizaci nebo za to nějaký strajky jen kvůli tomu, že tam prostě zkouší tohle to, jo, že tohle za tebe řeší ty boti. A průšvih, jo. Já sám taky mám demonetizovaný videa, který prostě nebyly problematický, jo, nebo strajky se dávají prostě zase, protože to nahlásí někdo, dobře, že máš content, že vezmeš z primy content, tak je to problém, jo. Nebo PC mu, že tehdy, jak zrušili kanál, taky to nebyl asi, jo, taky je kontroverzní, jo, ale není to různě extremista nějaký, jo. Takže že by to postihovalo jenom ty nejhorší, to není pravda, jo. Prostě postihuje to mnohem širší skupinu. Další věc. Říká se, že ty inzerenti rozhodujou, kam půjde ta jejich reklama a kam ne, jo. Ale tohle taky není pravda, nebo takhle. Je to pravda částečně, protože tu první kategorizaci dělají zase ty boti, ty vás rozhodí do těch pěti kategorií. A tyhle ty kategorie oni nabídnou těm inzerentům, jo. Je tam tenhle ten filtr. Takže vy, jakmile spadnete se svýma kuličkovými pistolama do kategorie prostě zbraně, válka, tak prostě vám tam nikdo reklamu nedá, jo, protože prostě to je takhle systematizovaný. Další argument, který hodně používá ten YouTube, je, že ty boti, ta umělá inteligence, že se zlepší, že se vylepší, že ty algoritmy se naučí a bude to líp fungovat. Tady je docela dobrý protiargument, že na tohle už ty boti měli rok a prostě furt to funguje dost jako debilně. Jo, a není to ani transparentní, takže nevíme. A on tam dával příklad prostě, dával tam příklad toho videa, kde bylo Naked Truth, jako nahá pravda, a že bylo to zabanovaný, jo, ale že to není Naked Butt, jako zadek nahej, ale nahá pravda. Tak jestli kvůli tomuhle to byl problém, že prostě se říká, třeba hlídejte si titulky, protože ty boti pak můžou něco vyhodnotit. Takže když ani nedokážou jakoby semantiku nějakou rozlišit z těch titulků, takže asi nejsou zase tak chytrý ty boti, jo. Že to je spíš takový argument, aby se neřeklo. Ale jako, hele, nevíme, třeba se pak zlepšujou, jo. Ale tady zas platí to, že ty zásadní věci by prostě neměly řešit roboti, ale že by to měli řešit živí lidi. A že by měly být prostě jasný ty guidelines, klidně, jo. Pak ať to řeší ty boti dál, ale ať víme, co se přesně stalo, že? Kdyby mě ten bot dal demonetizaci a napsal mi kvůli čemu přesně, tak je to zase něco lepší, že? Další argument, že to postihuje jenom kanály, co řeší zbraně, což vůbec není pravda, jo. Zase byl příklad toho PCho. Prostě jakmile zapadnete do nějaký té kategorie, která je vadná, tak prostě tam ty strajky můžou přijít tři a konec, jo. I vás může někdo nahlásit, to je úplně jedno, jo, co točíte. Další argument, najdi si vlastní sponzory, najdi si vlastní jakoby partnery a dělej jim nějaký jakoby promo,
jo, nebo nějaký product placement a tak. To třeba ten Joerg taky dělá, říká, hele, já to dělám, ale prostě mě to jako nebaví, jo, to je prostě, je to náročný, ty malí tvůrci vůbec nemají sílu na to, aby si nějakého takového sponzora našli, jo, záleží strašně, co to je za druh, jako kanálu, jo, takový starý mrzout, který má ten sponsoring, tak on si to zaslouží, protože je dobrý na to typ a umí se to vyjednat, je to businessman, jo. Ale já, kdybych si měl teďka jako schánět nějakého sponzora, tak jako nevím, jo. A i ten Joerg to právě dělal a dělá to doteď, ale prostě nelíbí se mu to, jo, je to prostě, tohle sponzor by měl schánět ten YouTube a ten Google, tak jak to bylo vždycky, jak to, že to dřív teda fungovalo. A teď si mi jako nějaký problém. Policie. Poslední věc, založte Patreon. Jo. Nebo takhle, jo. Ať tě ty fanoušci podporují tímhle způsobem. Ten Joerg zase má Patreon a má tam lidi, kterým tam posílají ty prachy, jo. Ale to je prostě, on nechce takhle jako žebrat vlastně, dá se říct, jo. Je to něco jak donaty, jo. Někomu to prostě vadí. A zase proč to nemůže fungovat tak jak je to dřív? Jo, prostě čistě přes reklamy. Na jiných jakoby online věcech, ať už to je AdSense nebo jakýkoliv reklamy, tak tam taky si nescháníte prostě nějaký podporovatele, ale jdete přes ty reklamy, jo, tak scháníte si je, když máte, já nevím, online třeba zpravodajství, jo. Tam to reklamy nezachrání, tam to stojí mnohem víc peněz. Tak se to třeba řeší nějakým placeným obsahem, jo. Přes zase adbloky a tohleto, no. Ale prostě ten Patreon a donaty, to je prostě, to taky není prostě ono. Ale dneska i furt brzdím nějaký nákladňáky, co je, ty vole. Tak, a teď to uzavřu, jakoby, jestli to je vůbec, má to nějaký smysl, nemá to smysl. To je otázka, jo, co z toho bude. Teď si založil tu skupinu, lezou mu tam lidi, samozřejmě tam hodně nalezou lidi, ty malý různý kanály a takový ty křiklovni. A já tam jsem, že jo, taky jsem úplný nic. Jo, on říká, že ta změna se dosáhne toho, že nás prostě bude hodně a jakmile se získá nějaká hraniční prostě počet jakoby youtuberů a velkých třeba, tak začnou o nás psát média, jo, a bude mít nějakou vyjednávací sílu, jo. Ty, vlastně celý to začalo tím, že ty inzerenti se taky združili do nějaký vyjednávací skupiny a takhle zatlačili na YouTube a na Google, že tam prostě nechtějí mít nějaký problematický obsahy. Jo, to bylo u toho bodu s těma extrémníma kanálama, že to postihuje, jo. On tam taky říkal, že prostě tady Zombie Ghost Boom je nějaký kanál, kde prostě mají jako falešný zombie hlavy a zkouší na ně různý zbraně. Tak prostě takovýhle věci jsou banovaný na YouTube, ale v televizi takovýhle extrémní věci normálně klasicky vidíte. To byl klasický ten případ něco s teroristama nebo tak. To běželo na anglickém YouTube, zase jsem to chytil přes Caseyho Nejstata a tyhle ty. Že prostě taky něco, co bylo demonetizovaný na YouTube, tak to samý prostě běžela v televizi nějaký reportáže o terorismu a předtím tam byly reklamy od těch samých společností, od Coca-Coly, která prostě Coca-Cola tlačí na YouTube, hele, tohle tam já nechci. A v televizi ale sponzorují a dají tam tu reklamu, že? Úplně jiný podmínky. Takže tím, že by bylo těch tvůrců spojených víc, tak budou mít nějakou vyjednávací sílu. To je ten plán, jo. Teď to stojí na té jakoby důvěře, jo, nebo jakoby má to vůbec nějakou šanci na úspěch. Já tomu věřím kvůli tomu Joergovi. Že to může se nějak nout. On je docela velký kanál. A teď strašně záleží, jestli se mu do toho zapojí nějaký další větší tvůrci. Jo. To video vydal dneska, už má 30 000 zhlédnutí, tak třeba skočí v trendech nějakých, našich asi ne. Jo. Hodně to lidi začali sdílet, jo. Chtěla by to lidi stáhli a reuploadovali klidně, jo, kdyby to YouTube chtěl nějakým způsobem smazat, i když on si myslí, že to neudělají, že by se to nějak lekli, jo. Ale jako hodně lidem už ten YouTube přijde takový jako fašistický trošku, že kdyby se to stalo, jako, tak se nikdo asi divit nebude, jo, že by byl takhle drsný, kdyby to chtěli nějak típnout, tuhle aktivitu. Takže tak, jo, já tam připojený jsem, budu to sledovat, co se bude dít dál, a to jsem fakt zvědavý, jako, co se s tím pohne. Jo. My Češi se na to asi můžeme dívat skepticky, protože Češi to je takový hobitín, že jo, jsme zapíkaný v těch svých norách a budeme si na všechno jen stěžovat. Jo, nejsme takový jakoby idealistický jak amíci, jo, nebo obecně na západě a tak. Takže klidně buďme skeptičtí a dělejme si z toho srandu. A já uvidím, co s tím bude, jo. Teď to jsem to chtěl natočit, protože prostě abych to nějak rozšířil, třeba tady jako v Čechách mezi těch pár svých odběratelů. Dám trošku do titulku klíčový slova, aby se to třeba trošku chytlo. A uvidíme. Tak jo. Napište mi do komentáře, co si o tom celém myslíte. Je to kravina?
klidně, jo, jako já to zase tak obhajovat nebudu, jo, já to chci sledovat a když se to nějak bude hýbat, tak třeba o tom něco někdy zase natočím a dám vědět, jo, nebo se do té facebookové skupiny připojte sami a sledujte to, je to v angličtině. Like, hoďte, jestli chcete, jestli se vám ten nápad líbí, tak ten like asi dáte. Stručný video se mi úplně nepovedlo, no jo, bylo toho dost. A to je vše. Uvidíme se příště. Po víkendu možná něco točnu, a když tak zase po víkendu uvidíme. Já jsem zase dneska psal na Facebooku, že video nebude, a nejenom už ho točím a budu stříhat doma a tak. A pokud vás zajímá můj nový sestřih, tak si počkejte na závěrečný titulky. Což jsou za chvilku, že jo. Takže jo, to je všechno. Mějte se a uvidíme se u toho dalšího videa. Čau. Please share this video. Please share the link to the Facebook group. And join the Facebook group. Shield brothers and sisters, together we shall prevail. Thanks and bye bye. Dneska už je teplíčko, že můžu začít bez bundy. A i bez čepice, takže jo, jsem ostříhaný a ještě to mám spláclý z toho, z kulicha, no, takže vypadám trošku jinak, ale s brýlema to bude snad dobrý.